krásný den, milí diváci. Rok s rokem se sešel a já můžu opět přivítat Věru Váhrady. Ahoj, buď u nás vítána. Ahoj. Předpovědí na další rok, na rok 2020. Moc se teda na předpověď těším, trochu se zvláštním pocitem. Nicméně, vzpomněla jsem se na tebe hodněkrát, jak jsi říkala, že ten rok 2019, že bude svižnější, rychlejší, protože ho vede nebo řídí Merkur. Je to tak. Tak jsem ti dala často za pravdu. Bylo to opravdu v poklusu. Mně připadalo, že celý rok byl v poklusu. Že jsme ho proběhli. Veď. Určitě. Ty se zabýváš nejenom astrologií, ale vykládáš i tarot. Ano. A určitě jsi si, ne určitě, ale sama to vidím, že jsi připravila i tarotové karty ano. Na ten příští rok. Taky. Přinesla jsem vlastně tarot, na který bychom se taky potom na závěr podívali. Ano. Zároveň na čínský nový rok a taky na numerologii. Ale chci říct, že toho Merkura vlastně ten běh a tu rychlost trošku brzdily ty planety teda v Kozorohu. A to byl ten Saturn a Pluto. Protože jinak bychom tady seděli daleko dřív zřejmě. Takže ty energie vidíme vlastně, jak ten rok opravdu se sešel s rokem, aby jsme se sešli tady u vás ve studiu, aby jsme se podívali na rok 2020. A já si pamatuju, když třeba před takovými 20 lety to bylo takový úplně science fiction 2020. Jo. A teď už to máme tady a jsme vlastně na prahu toho roku. A určitě všichni jsou zvědaví, jaký bude, protože vlastně do té budoucnosti se nahlíželo vždycky, ať pomocí nějakých kamenů nebo ptačího trusu nebo čehokoliv, že jo, hádalo se z čajových lístků a tak dále, ale můžu říct, že vlastně ta astrologie je opravdu nejpřesnější, kdy pracuje s těma cyklama planet a prostě dlouho a dlouho vlastně ty naši předkové zkoumali tu nebeskou báň a zapisovali ty cykly všech planet a viděli, jak vlastně se to odehrává potom v té přírodě, jak působí ty vlivy taky na nás, no. Takže když 2018 byl velmi těžký rok, 2019 ano. Byl velmi rychlý rok. Ano. Mimochodem, zajímalo by mě, jaký byly konstelace v září, v říjnu. A mně připadalo září, říjen neuvěřitelně rychlý. Až jsme teda všichni s jazykem na vestě si říkali, no ještě rychlejší tempo a nevíme teda, co se stane. No, prostě v podstatě... Já si myslím, že hodně podstatný je, že vlastně ten Kozoroh nás dává ty planety do toho řádu, jo? Že vlastně dáváme i sami sebe do pořádku a někdy vlastně nevíme často teda, co si vlastně s tím počítat. Ta astrologie nám v tom může hodně vlastně pomoci. Já jsem hodně přemýšlela o tom, protože se vlastně tím zabývám už teďka 25 let, jak ty obecné předpovědi pro ty diváky, že jo, jsou opravdu obecný, je to takový názor nějaký, ale v podstatě člověk by sám sebe měl reflektovat, co pod tou tíhou vlastně těch planetárních vlivů sám zažívá, jo, vlastně sám sebe zkoumat v podstatě, když si vlastně poslechne nějakou předpověď, tu obecnou, kolektivní, kde stojí planety, tak aby sám sebe reflektoval a viděl a připouštěl si, co se děje v jeho životě, no. Protože ten příští rok bude hodně, hodně o emocích. A nespracované emoce jsou nemoce. Čili když emoce, tak určitě Luna. Je to tak. A vlastně vládkyní příštího roku je Luna neboli Měsíc. Ve všech kulturách je to většinou vlastně Luna ženského rodu, ale v některých kulturách je Měsíc mužského rodu. Třeba u Peršanů je to zajímavé. No. Němci taky mají místo Démon, tak Dermon. Ano, ano, přesně tak. No, takže vlastně bude to hodně o ženství, intuici, domovu, taky o zdraví. My budeme chtít vlastně si budovat svoje zázemí jako doma. Mnoho lidí se může i různě jako stěhovat. Ten rok je vhodný i pro
třeba vyřešení nějakých věcí, co se týče nemovitostí, nákupu nebo prostě prodeje nákupu, uspořádávání, protože Luna to je vlastně opravdu to zázemí, ten domov. Jo. A vlastně je to hodně taky materiální, je to o tom našem těle, o tom našem bytí. A Luna přináší vlastně to mateřství, taky tu ženskou energii, tu přijímající. Vlastně v astrologii je to vždycky Venuše a Luna, která vlastně vypovídá o těch ženských energiích. Jo. A právě ta Luna, to jsou ty emoce, ty naše city. A víme, že když je nedokážeme nějak zpracovat, aby námi všechny ty problémy, nebo to, co, když se cítíme v nějaké lítosti, strachu, tak když to nedokážeme zpracovat a odložit, tak to v nás zůstává. A leta letoucí se to ukládá do různých orgánů v našem těle a pak nás tu píchne, tady nás bolí, tady máme problémy a tak to je. No. No. Ta rychlost asi nebude tak velká, jako byla ta merkurovská rychlost. Ta Luna je pomalejší. No, Luna prochází vlastně, Luna je takový souputník spolu se Sluncem, vlastně nejdůležitější souputník Země. Ono se tvrdí, že vlastně Slunce představuje jako archetyp to mužství a žena vlastně to ženství, takže oni jsou jako pár. Vlastně to světlo je Slunce, Luna nemá vlastní světlo, je to ten odraz, že jo, toho Slunce, ale je to ta žena a že to je vlastně takový alchymický spojení toho ohně a vody. No, protože vlastně k Luně patří znamení raka, že jo. A ona ovlivňuje všechny děje v přírodě, v našem těle, odliv, příliv, prostě naše zdraví, jo, takže ženský cyklus ovlivňuje. Takže si myslím, že ten rok bude hodně o tom, aby jsme reflektovali svoje tělo, aby jsme ho teda poslouchali, to je hezký český slovo, aby jsme ho poslouchali, když nás něco bolí, když prostě se necítíme komfortně, když máme málo energie, tak se dokázali opravdu zastavit a poslouchat, co to tělo chce. A to znamená taky, že máme změnit jídelníček třeba. Máme se naladit na přírodní vlastně biorytmy, protože my jsme pořád pod nějakým umělým světlem, prodlužujeme si uměle vlastně ten den a měli bychom víc, zvláště si myslím, že starší ročníky by měly víc jako vlastně se nalaďovat na to, když se venku stmívá a když se ráno rozední, že jo, tak jako ten cyklus vlastně nějak kopírovat, vlastně ten přírodní cyklus, takže to je určitě hodně důležitý. No. Věrko, když Luna, tak sichravo, vlhko i déšť, znamená to, že v příštím roce bude víc pršet než letos? Bude víc vláhy? No doufejme, ono už předpovědi meteorologické, když se na ně díváme, tak celkově předpovídají tu zimu, že nebude tolik jako zima, sníh, ale spíš vláha, že bude hodně pršet. Jo. Takže předpokládejme, že vlastně do toho nového roku, který jako je opravdu není 1. ledna, to je spíš takový jako symbol, rituál, že začíná nový rok, ale nový rok víme, že začíná vstupem vlastně Slunce do znamení Berana, to jsem tady udělala horoskop, ano. Takže vlastně se můžeme podívat, kde, když je Slunce na 0. stupni Berana, to by mělo být 20. března kolem 5. hodiny ráno, tak v podstatě ten horoskop nám může taky, je to jedno z vodítek, že nám ukáže, v jakých energiích bude ten nový rok. Mm-hmm. Protože takže máme tady spoustu planet ve znamení Kozoroha. Je tu Mars v Kozorohu, Jupiter, Pluto, Saturn a Merkur je v rybách, Slunce je teda v Beranu, Venuše je v Bíku. Takže opravdu můžu říct i s Uranem. Když to vlastně vyhodnotím, tak jde o to, že je tady spoustu zemní energie. Mnoho planet v Zemi. Takže budeme řešit vlastně materiální věci. A materie je i naše tělo. A to je to zdraví, o kterém jsme mluvili. Ale myslím si, že v podstatě ono všechno se vším souvisí, že i ta numerologická hodnota toho roku, ta vibrace, ta čtyřka,
je taky materie. Takže ta kvalita toho roku bude hodně o tom dávat do pořádku nejen to svý tělo, ale vlastně svý okolí, přírodu. Jo? Vlastně měli bychom v tom, v čem žijeme, v těch změnách, taky vlastně se snažit přírodě pomáhat. Je to opravdu, že jo, naše matka, a měli bychom prostě šetřit vodou třeba ty zbytečné nějaké bazény a zalévání nějakých prostě kytek a keřů a tak dále, že jo, který lidi furt vysazují. Měli bychom sázet stromy. Jo. Měli bychom se poučit od těch, kteří se opravdu vlastně tou záchranou té přírody vlastně se tím zabývají leta letoucí, začít jim naslouchat, protože člověk je stejně takový svět sám v sobě, ale my ty světy bychom měli propojovat, navzájem se prostě učit a naslouchat si. A ta energie té luny je poddajná vlastně, jo? Protože to slunce, to je to ego, to je yang, to je ten muž, to je ten otec, jo? A vlastně luna je ta matka. Takže ona je, ta ženská energie musí být poddajná a pokorná, takže navzájem bychom si měli naslouchat. Ten ví to, ten zas ono, že jo. Takže podpořit vlastně i ty, kteří se starají o tu přírodu, ty ekologové a různý vlastně ty skupiny, ty nadace, ty spolky, které chrání přírodu a tak dále. No, chci říct, že vlastně spoustu těch planet je opravdu ve znamení Kozoroha, ale i tady v tom horoskopu je vlastně Luna ve znamení Vodnáře. A ascendent je taky ve Vodnáři, což už předznamenává to, že vlastně planety důležité, jako je Jupiter, se přesunou do znamení Vodnáře na konci roku, kolem 19. prosince. Což znamená, že vlastně ta energie z toho zemního elementu se bude přesouvat pomalu do toho vzdušného, vodnářského. A to jsou ty vize. Takže se nebudeme starat jenom o své tělo, ale do budoucnosti a o chléb ve zdejší a naše nějaké statky, řekněme, ale že by mělo opravdu být takový větší povědomí vlastně těch změn v oblasti našeho přemýšlení, našich vlastně to, co vytváříme těma myšlenkama, jo? Co budujeme, protože my si musíme uvědomit, že opravdu ta myšlenka má obrovskou sílu, že tvoří. A nebo taky ničí. Přesně tak. Podle toho, jak ji používáme. Tak. Když je tedy k začátku roku, to znamená k jarní rovnodennosti, ano, tolik planet v Kozorohu, nebo je to trochu, nebo dost disharmonický vlastně na energii toho roku, protože vlastně Luna rak je v opozici ke Kozorohu. Jestli tam nebudeme zažívat nějaké tření, nebo určitý rozpor mezi kariérou a rodinou, mezi vnějším a vnitřním světem, čili vnitřními pocity a to, jak se jeví navenek. Nebudeme to zažívat příští rok malinko? Přesně tak to je, protože Kozoroh vlastně patří k 10. domu kariéry a ta luna, to je ta péče, ten domov. A my vlastně bychom měli hledat tu spokojenost a ta není v úspěchu. Nebo úspěch nám přináší taky spokojenost. Nebudeme říkat, že ne, když vlastně něco, cokoliv děláme v životě a druzí nás pochválí a nějak ocení, tak máme z toho radost, protože to má smysl, když pro někoho něco děláme a vrací se to v podobě nějaký pochvaly nebo prostě v podobě energie i peněz a tak dále, hmoty. Ale přesně tak to je, že my budeme hledat vlastně ty pravý hodnoty a to je taky rodina, domov, přátelé, vlastně to... Kořeny. Kořeny, no. Ten soulad vlastně, to společenství, no. Tak to a možná je. I tradice. Tradice určitě. Třeba rodinná tradice, nebo vůbec, jako, protože ten rak miluje tu minulost a opírá se o ní a žije z ní. A ten Kozorok zase, ta minulost ho tolik nezajímá, jeho zajímá budoucnost a přítomnost. Jestli i tam nebudeme zažívat určitý rozpor mezi tím,
tak on je praktický, že jo, a je takový někdy strnulý a tvrdý, že jo? Když známe třeba nějaké někoho, kdo se narodil do kozoroha, jsou nesmírně pracovití, tak já vnímám, že ten rok bude i v těch jako v práci hodně, jo, že vlastně budeme muset mnoho věcí jako zvládnout, jo, že vlastně na nás budou kladeny opravdu jako nároky velký, nebo si je budeme klást i sami na sebe a s tím opatrně, protože my bychom měli být i na sebe laskaví, že jo? Nepřehánět to s tou prací a s nějakým výkonem a prostě nějakým finance pořád. Vlastně lidi nemluví o něčem jiném, než pořád o penězích, že jo? Prostě pořád do kolečka. A takže i na to ta Luna by přinesla jako vlastně tu kvalitu těch emocí, protože rak je proti kozorohu. A kozoroh je ten střízlivej realista, až asketa. A učí se jako citově se jako vyjádřit, dát najevo ty city. A ty raci těch citů mají až moc, že jo. Takže vlastně my bychom měli hledat tu zlatou střední cestu, kdy opravdu, když je ten vhodný čas a to nejlepší, kdy máme někoho vyslechnout, obejmout, dát mu svůj čas prostě, tak to udělat. A naopak, když máme být přísní na někoho, což je taky potřeba, tak vzít si tu energii od těch kozorohů, že jo, vlastně to je ta přísnost, to je ten učitel, to je vlastně řád, to je struktura. A ten řád a strukturu my taky potřebujeme v našem životě. Nejen, že jo, vlastně to přijetí a lásku potřebujeme všichni, ale potřebujeme i vlastně vědět, znát hranice. Jedni od druhých prostě ty hranice, které často překračujeme. A mnozí z nás neumí říct jako dost, tak to nechci. To se budeme v příštím roce učit. A když to nezvládneme, tak půjdeme sami vlastně proti sobě. Jo, a to se může potom opravdu zapsat do našeho těla. Jo, v podobě různých problémů začíná to nějakou rýmou, zánětem, prostě nemůžeme mluvit, že jo, prostě máme tu angínu a tak dále. Pak jsou to u nás žen zase pak nějaké problémy s ženskými orgány a tak to postupuje. Mnoho lidí má problémy se zažíváním, protože oblast citu, emocí je tady, že jo, vlastně tady jsou všechny ty nervové zakončení a když něco nedokážeme zažívat v životě vlastně a pouštět, to tělo je hodně symbolický, no. Jo, tak vlastně všechny ty situace, které zažijeme s ostatníma lidma a tak dále, když to nedokážeme zpracovat, tak se to ukládá a třeba leta letoucí, ale někde se to najednou objeví. Jo. Takže my jsme měli být takový jako průchozí, úplně amébní, nic si nebrat prostě. Na nikoho se nezlobit a všechno to nějakým způsobem prostě pouštět dál. Tak já si myslím, že to bude heslo příštího roku. Být tady a teď. Ano. A nebrat si nic tak osobně. Nechat to prostě jenom projít. Plynout. Ano, plynout. Aby jsme se z toho nezbláznili. No určitě, no, tak jako... Protože jak to tak pozoruju, je to hodně náročný horoskop na příští rok? Je náročný a právě v těch emocích a ty emoce my neumíme zpracovávat. Málo kdo zvláště muži teda, jo. A někdy jsme my ženy hodně emocionální a mužům to vadí, jo. Ale my máme navzájem se od sebe učit, aby někdo nebyl příliš jako plačtivý, k tomu má vlastně sklony, jako mají ty vodní znamení, že jo, raci, štíři a ryby a zase vlastně ty zemní nebo ohnivý znamení a ty můžou být, zvláště ten oheň může být tvrdý, že jo. Jo, třeba berani, i sami k sobě, lvi a střelci. No a ty zemní znamení jsou taky jako takový někdy pomalý, natvrdlý býci, panny a kozorohové, ale jak vždycky říkám, je to kus od kusu. Každý jsme jako jedinečná bytost a opravdu všechny panny nebo býci nebo kozorohové nejsou stejní. Jo. Jsou na různých úrovních poznání, energie, vibrací a i emocionální. Bude to o emocionální inteligenci, bych řekla. Mm-hmm. Emocionální tak inteligence. To bude náš rok, věď, to si užijeme. Jo, jo. Doufám, že ne až moc. No. Prosím tě, když se tak do toho díváme, které
měsíce z tvého pohledu budou nejnáročnější? Kdyby si třeba chtěla říct, tady si dávejte pozor na úrazy, protože ten, dejme tomu, duben je velmi náročný a aspektovaný. Já bych řekla, že to bude začátek roku a konec. Leden. No, leden, únor, tam, ale jak, zase jak pro jaká znamení, jo? Jak pro jakého jedince, vlastně ten horoskop jako takový, ta předpověď je nejlepší samozřejmě pro konkrétního daného člověka. Obecně se velmi jako těžko určitý události třeba předpovídají, jo? Ale řekla bych, že to bude ten vstup do toho nového roku, leden, únor, březen, taky. A potom ten závěr, jo, kdy vlastně ten konec listopadu a prosinec, tak jak je to i v tomto roce. Jo. Vlastně v létě bychom si měli dát opravdu čas na to volno. Nevymlouvat se jeden vedle druhého, že ještě musíme něco dokončit, dodělat. Ten přísný, vlastně ty planety v tom kozorohu, ten Saturn, to Pluto, prostě nás bude nutit vlastně k tomu i ten Jupiter, protože na konci vlastně toho roku bude krásná, vlastně tvrdí se, že to je královská konstelace, kdy bude Saturn a Jupiter ve vodnáři, tedy to je ten přechod. A to je konjunkce Saturna s Jupiterem, to jsou dvě planety, které jsou tak různý. Saturn, to je ten tvrdý učitel, ten řád, a Jupiter, to je planeta štěstí, expanze, radosti, nějakých prostě dobrých událostí v našem životě. Oni budou vedle sebe. Ono se tvrdí, že vlastně, když tahle královská konstelace nastává, takže se i rodí jako významní lidé, že se dějou významné události v našem životě, jo? Když to teda vztáhneme na celou společnost. Takže se můžeme těšit, že vlastně může dojít i tedy určitě k nějakým změnám podstatným. No. A potom doufejme, no, ale já si myslím, že ty konstelace určitě ukazují, že jo, vlastně já bych to připodobnila tomu, jako když se hrají různé symfonie a určitý orchestr dostane ty noty a jiný orchestr třeba v Oslu nebo v Londýně nebo v Praze a oni to hrajou trošku jinak. Jo, vlastně, takže to jsou ty, my máme daný určitý planetární vlivy, ale je na nás, jak s tím budeme zacházet, jak budeme vlastně ten život hrát, jak jim budeme procházet, jo, jak si věci, i které těžké, a každý den děkuju za to dobré, co se mi stalo v životě, ale i za to těžké, protože to jsou vlastně naše lekce a musíme jima projít, nedá se nic dělat. Jo. Jeden vedle druhého. Jeden to má prostě jedna skupina lidí zažívá třeba problémy někde klimatického rázu, někde někdo zase má problémy, já nevím, finanční a tak dále. A takže procházíme různýma zkouškama. No. A ta královská konstelace nastane kdy, prosím tě? Ta by měla nastát někdy kolem 19. prosince, právě 19. 20. prosince. No, 2020, takže tam budou vedle sebe Saturn vlastně s Jupiterem. Takže já si myslím, že se na to máme těšit, protože už to nebude v tom kozorohu, ale bude to v tom vodnářském znamení, který je vlastně to znamení vzdušný, přátelský, to, který propojuje lidi vlastně a přináší takovej ten pocit toho přátelství, sounáležitosti, že všichni jsme vlastně, i když jsme černý nebo bílý nebo žlutý, tak jsme prostě bratři a sestry tady na zemi. No. Tak se budeme těšit. To je vlastně okolo slunovratu, zimního slunovratu. Ano. Tak ano. To bude určitě silný zážitek. Bude. A ještě bych chtěla říct, že vlastně nastane taky 25. ledna nastane nový čínský rok. A tento vibrace vlastně celého roku a z toho mírného prasátka vepře, který vládne tomuto roku, se vlastně bude vláda krysy. Kovové krysy. A to je vždycky jednou za 60 let.
a ta její vláda bude až do 11. února 2021. A krysa je takový hbitý stvoření, že jo, podle čínský vlastně, podle těch pověstí nebo té astrologie se tvrdí, že Buddha kdysi zavolal k sobě všechna zvířata a ta krysa všechny předběhla, byla první prostě, byla, chtěla být první, takže jako první z těch 12. A ten kof je docela bojovný, jo, prostě ostří nože, meč a tak dále. Takže si myslím, že i v té společnosti můžou podle té vibrace vlastně nastat i různé takové putky, bitvy, srovnávání, soutěžení, taky i vlastně krysa je znamení velmi schánčlivý, ona si furt nosí něco domů, že jo, a tak dále. Takže tady zase vystupuje vlastně ta hmota, jo, vlastně zase ta materie, takže hodně ten rok bude o tom uvědomit si, co je pro mě hodnota opravdová. Pro někoho jsou to věci, pro někoho jsou to vztahy, pro někoho je to vzdělání, pro někoho je to duchovní nějaký růst, pro někoho cestování, pro někoho, že něco vytvoří, napíše, uvaří a tak dále. No. Takže i ta vibrace toho roku bude jako vlastně takovým nějakým způsobem podporovat ty materiální věci. No. Věruško, a z hlediska čísel, jaký vibraci, jakým číslem je příští rok? Příští rok numerologicky vlastně, když máme 2020. Takže čtyřka. Je to čtyřka. I když no. Já 22 mám velmi ráda, tomu se říká mistrovský číslo. Ano. Ale ne z 22. No, je to tak. Mm-hmm. Jsou to 22 a vlastně, když je to zase materiální svět, jo. 2 a 2 jsou 4 a když tady sedíme u toho krásného stolu, tak má, že většinou stůl má 4 nohy, židle má 4 nohy a to je vlastně zase ta podpora, ta materie, jo. Takže i ta numerologie vlastně, oni ty vlastně ezoterní vědy se navzájem vlastně podporujou, že když vychází určitý astrologický aspekty, ta numerologie to doplní, jo? Že opravdu jako to tak je. No. Takže by zase tady vychází tělo, hmota, majetek, ale taky si musíme uvědomit, že 2 a 2 to je prostě to dualita, jo? Takže to bude i hodně o vztazích. Jo? Vztahy, narovnání vztahu, ta luna má prostě ty emoce, takže si myslím, že se bude dít hodně věcí, že bychom měli být upřímní. Sami k sobě i k druhým a vyjadřovat, co opravdu cítíme. Říkat to, nehledat zbytečně nějaký vznešený slova, ale když někoho máme rádi, tak mu to říct, dát mu to najevo, projevit to. To, co se čím dál více dostává mezi normální lidi nebo do společnosti, to, že se lidi nebojí vyjádřit, co cítí i někde na veřejnosti nebo prostě s nikým, koho dobře neznají. Čili slovo cítím se čím dál častěji objevuje ve společnosti jako myslím a věřím a znám. Tak já si myslím, ten rok to bude hodně podporovat. Určitě. Tu ženskou stránku v nás, tu pravou hemisféru. Přesně tak, ale mělo by to být v rovnováze, abychom jenom vlastně nepodlehli nějakým emocionálním průjmům a někde se nenechali jenom prostě vést emocema, to je taky špatně. Že jo? Takže aby to bylo v rovnováze, myslím si, že zvlášť pozorní bychom měli být taky na všechny ty zprávy znova. Sice ten letošní rok je pod vlivem Merkura a to jsou ty informace, ale ten příští rok je o emocích a ty si taky nějak sdělujeme. Takže bychom měli vlastně i dávat pozor, čím se krmíme. A to myslím tou duševní stravou, duchovní stravou, co přijímáme, čemu věříme, čím naplňujeme svý srdce, svoji hlavu, svoji mysl, jo? Protože to je velmi důležitý. Jo? Protože vlastně, i když jsme teď zažili ty různé úmrtí, třeba toho našeho zpěváka největšího, Karla Gotta, což byl rak, že jo? Tak oni, ty zprávy jsou různý a ty lidi se v tom jako nechají se zmást těma médiema. Já vím, že mi před 2 lety říkala jedna kamarádka, která pracuje pro takový bulvární jeden časopis, tak mi říkala, až umře Karel Gott, tak budeme mít rok, co dělat.
To věřím. A ty lidi se vlastně, tak? Ano, namísto, aby vlastně, ano, je nějaká doba, kdy máme dát určitou tomu člověku, který si to takhle zaslouží, určitě jako čest, pozornost, ale pak ji obrátit taky do sebe, ke své rodině, no, takže to bych řekla, že je taky dost důležitý, jakými informacemi, protože i ty slova nesou vlastně nějaký emocionální energie. Když vám někdo řekne láska, krása, zdraví, tak to úplně krásně vibruje, že jo? Ale když říká nějaký negativní slova, který nebudu říkat, anebo sprostý, ty taky znám, tak, tak v podstatě to je opravdu ta negace, která se, když někomu neustále někdo nadává a mluví k němu ošklivě, tak se mu to taky usazuje v těle, že jo? Taky prostě ty informace. A to už je třeba od dětství a ty lidi pak nemají to sebevědomí a cítí se odstrčení a tak dále. No. Nekompletně, bez sebevědomí. No a vidím, že tady máš nádherné tarotové karty. Určitě se teda vykládala si tarot na příští rok? Nebo to je jenom symbolické vyjádření toho příštího roku? Ano, to je symbolické vyjádření příštího roku, protože vlastně jsou tam 2020, jsou tam vlastně dvě, já ti takhle ukážu tu kartu, je to vlastně 20 dvakrát a je to karta soud, takže můžeme předpokládat, že budeme mít i různý karmický lekce. Jsou ty ale taky vzkříšení. Mm-hmm. Jo? Až po očistci. Ano. Dodávám. Ano. Ale je fakt, že my se učíme nejlépe, když jsme pod tlakem. Když je nám dobře, takový je člověk, takový jsme, že když nám nic neschází, tak prostě nic neděláme se sebou. Ani se o nic nezajímáme a jen si tak žijeme. Takže opravdu nejvíce člověk bohužel učí v tom, v těch problémech a tak dále. No a když vlastně sečteme ty dvě dvojky, tak jde o 4 a tady je vlastně karta císař. A to je taky ta autorita. Je to autorita vnější, ale i vnitřní, že bychom měli vlastně projevovat svoji autoritu navenek. Nebát se opravdu říct, to jsou ty hranice. To tak chci, to tak nechci. No a jsou tam ty nuly, takže vlastně nula je karta blázna. Jsou tam dvě nuly a to je ta hravost, to je ta lehkost. To je ta dětinská naivita, tu bychom neměli v životě nikdy ztrácet. Měli bychom ji pěstovat, protože i v těch všech třeba věcech, kterými zažíváme, v záležitostech, které nejsou třeba úplně příjemný a pěkný, tak nemáme ztrácet tu naději, tu víru, tu důvěru v to vyšší dobro. To, co vnímám, že někdy ty situace v našem životě jsou těžké, ale v podstatě máme věřit. Věřit v to vyšší dobro nad náma i v sobě. A někdy ty okolnosti vypadají úplně tragicky, ale když udržíme vlastně tu pozitivní, to pozitivní naladění, tak se to může změnit opravdu, ta situace, na věci, které jsou jako dobrý a prospívají nám i celku. Tak je, bude to hodně o citech, o prověřování, kdo jsem opravdu. Ne na co vlastně, ne co si myslím, že jsem, ale kdo jsem opravdu. Jeden vedle druhého. Takže tak, tak. Ano. A nezapomnu na to, jako ten blázen, že nic nevypadá tak smrtelně vážně, jak se zdá, a nic není tak smrtelně vážné, a být, pokud to jde, nad věcí. Přesně tak, no. Mít ten nadhled. Ano. A nezapomenu, co tě nezabije, to tě posílí, takové klasické přísloví. Krásné české přísloví, přesně tak. Je to tak, no. Tak co bychom se tak jako do příštího roku mohli přát? No možná bychom si mohli přát, aby jsme dokázali dobře nakládat s tím, co už máme. Aby jsme se nedívali jenom furt za plot k sousedům,
a nelitovali toho, co nemáme. Ano. Aby jsme byli vděční. Ano. No. A nezapomněli na lehkost bytí. Lehkost bytí, ano. Tak jo. Tak moc ti děkujeme. Taky děkuji. A věřím, že ten příští rok bude, ať se zdá sebe, těžší, že přesto bude pro nás velmi přínosný. To přeju nám všem. Ano. Nicméně se těším na setkání zase o rok později. Ano. A já věřím tomu, že rok 2021 bude úplně v jiných energiích a že to naše povídání už bude mnohem veselější. Bude to rok Saturna. Ale 21. 21, no. Takže ty planety odchází z Kozoroha vlastně, ale bude to rok Saturna. Takže ten vlastně, bych řekla, že bude to takové dokončení toho, jako když se brousí diamant, ano. Z kterého se vlastně stává. On je to docela uhlík, takový obyčejný kámen, když se najde, ale pak když se brousí do toho briliantu, tak je prostě to jeden z nejkrásnějších kamenů a má tolik plošek a září. No, takže i my jsme takový vlastně diamanty, který jsou obrušovaný tím životem, aby jsme krásně zářili. Ano. Tak jo. Tak moc děkujeme. Taky děkuju.